Takže můžeme začít. Jedna, go. Už. Tak 3, 2, 1, jedem. Já jenom připomenu, že Tomáš v modrém tričku je jaksi bez handicapu, je to jeden z vás, z řad diváků, má balón, který se podle pravidel rugby snaží naprosto, už se nesnaží, nebo snaží se pořád, snaží se ho dovést jaksi v kontrolovaném stavu na druhou stranu hřiště a přejet tu pomyslnou brankovou čáru alespoň 2 koly svého vozíku. Filip, co by profík z Dragons Brno, ho brání, snaží se mu balón sebrat. Už jsme si řekli, že je zakázáno se jakkoliv dotýkat, že balón smí být pouze vyražen soupeřovi z klína a následně jaksi uzmut, anebo možná rovnou ukraden z toho klína, to si myslím, že bude asi spíš těžší. Taky jsme si řekli, že moc přihrávek nebývá, že většinou jedou jako muž proti muži. Míšo, předám ti slovo. Já to ještě podotknu, s tím míčem se musí pracovat trochu. Tomáš by měl každý 10 vteřin, minimálně každý 10 vteřin zadriblovat. Aha, chudák teďka si to uvědomil. To jsme si neřekli. Ono to je strašně těžký, proto aby se člověk soustředil na to, že ten míč má dovést a pak si uvědomit ještě, že má počítací vteřiny. A teď se zeptám, ten dribbling je tam jako kvůli stížení ještě? Přesně tak, aby soupeř měl možnost ten míč sebrat třeba. To jsou situace, kde prostě